Příští zastávka Horčičkova. Horčičkova. Příští zastávka Háje. Háje. Přestup na metro C. Příští zastávka Metodějova. Metodějova. Příští zastávka Ke Kateřinkám. Ke Kateřinkám. Příští zastávka Opatov. Opatov. Přestup na metro C. Příští zastávka Litochlebské náměstí. Litochlebské náměstí. Příští zastávka Chodovská tvrz. Chodovská tvrz. Příští zastávka Chodovec. Chodovec. Příští zastávka Choceradská. Choceradská. Příští zastávka Hlavní. Hlavní. Příští zastávka Spořilov. Spořilov. Příští zastávka Teplárna Michle. Teplárna Michle. Příští zastávka Chodovská. Chodovská. Příští zastávka Bohdalec. Bohdalec. Příští zastávka Slavia. Slavia. Příští zastávka Bělocerkevská. Bělocerkevská. Příští zastávka Želivského. Želivského. Přestup na metro A. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus.